prosluněném sobotním dopoledni 20. října jsme zavítali na výhledy. Pro ty, kdo neví, kde to je, jde o vrch nad Vítkovem na česko-polském rozmezí. Tam se sešla mezinárodní parta brigádníků, kterou přivítal jeden z hlavních organizátorů, inženýr Miroslav Balcar. Vítám vás na výhledech. Deň dobrý, vítám na Gušláře. I to je náš pan starosta z Chrastavy, Michal Canov, takže já mu dám také na otvártě také pierše slovo. Prosím. Deň dobrý, dobrý den. Děkuji za pierše slovo. Mirek už mluví tak česko-polsky, takže tomu jde. Takže toto je hlavní osoba zde výhledu na Gušláře, organizátor dnešní brigády. Předávám slovo. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Guślarz, drugie starcie. Rozpoczynamy dzisiaj to, co zaczęliśmy w lipcu. Potem trochę pracy, na początek trochę pracy, potem miła zabawa. Witam wszystkich serdecznie. Nasze pierwsze jest, że musimy tu zem złożyć tutaj do dziury, a potem będzie impreza. Dziękuję, witamy. O účelu akce nám v krátkém rozhovoru pověděli oba hlavní organizátoři, Miroslav Balcar za českou stranu a pán Andrej Balcar, zastupitel z polské Bogatyně. Dneska je akce, druhá akce na výhledech ve spolupráci s obyvateli Bogatyní a přilehlého okolí. Jsou tady nějaký přátelé z Německa, kteří přišli, a je to vlastně snaha obnovit tradici, turistickou tradici výhledů, kdy před válkou, druhou světovou a první pochopitelně také, se tady scházelo o víkendu třeba až 200 lidí, aby ta turistika vlastně se znova nějakým způsobem obnovila. S tím nápadem přišli kolegové z Bogatyně, no a my jsme se to chytili a spolupracujeme spolu navzájem už vlastně rok skoro. Jeżeli chodzi o akcję, chodzi o tę wieżę widokową, to wszyscy mieszkańcy Bogatyni, nie tylko Bogatyni, ale również Chrastawy, przyłączają się do tego terenu, żebyśmy go wspólnie zagospodarowali, tak? Żeby ten teren po prostu jednoczył mieszkańców zarówno Bogatyni, jak i Chrastawy, żeby uruchomić to, co najważniejsze, ten ruch turystyczny, taki mały ruch turystyczny przygraniczny. Původně zde stála restaurace, bude plánovaná restaurace i do budoucna, nebo s tím nepočítáte? Restaurace tady stála, skoro na jejich základech. Ta je za tebou tamhle, jak jsou ty kaštany, tak tam byla vyhlídka směrem do Bogatyně, do Polska. Můžeme si myslet, že někdy tady bude, ale teďka v současné době to neplánujeme. Teď si jenom přejeme, abychom tady ten prostor uklidili, připravili a udělali z toho nějaký si takový odpočinkové místo s malou vyhlídkou, jak tady Adam říkal.